Počkej chvilku. Jsi tady nový. Dorazil jsem z poslední kohortou. Tak si zapiš za uši, že na Gali nikdy nebudeš útočit. Rozumíš, debile jeden zelenej? Podívej se. Ze všech Cezarovi podrobených provincií je Galie nejvzpůrnější. A ze všech galských vesnic je tahle ta nejnebezpečnější. Nikdy tam nelez, kreténe. Jsou to krvelačné bestie, odporné příšery, barbaři a divoši, lumpové, surovci a bezcitní hovada. To se ještě ukáže, kdo z nás je debil a který z nás je kretén. Horší je, že jsem takovej zbabělec, jaký to jenom dám. Vzdej se, bídný Gale, jsi můj zajatec. Není to debil. Je to imbecil. Nic na světě, kdybych si je nechal, ostatní galové nás přepadnou a když je pustí, budou se mstít a přepadnou nás taky. Ne, musí zmizet a ty s nima, idioté. Legionáři, vstyčte oštěpy! Oštěpy, vstyč! Prosím, kde jsou zde informace? Nevím, zeptej se v informaci. Co to je? Sem přece nikdo nechodí! O, jenom ty dveře rozsváky do těro! Jak si kde? Tučné ryby jsou si nasypat šalvě. Řekl si, že se armádě. Ticho! Zavřete zobáky! Tohle to je armáda! Zrovna jsem to říkal. Dozady, já padám! Zahajte výcvik! Chceš, abych k němu byl laskavý, Asterixy? Zatím ještě ne. Ticho! What he says? Co říká? What he says? Cože? Já myslet, on ptát, co vy říká? Já jsem řekl ticho! What he says? Ticho! Tu zelenou plastelinu si vařil ty? Proč pak? Nedá se to žrát. A nyní začneme cvičit boj s meči. Jsou to zbraně dřevěné, protože jsou cvičné, braňce. Jseš hotovej. Mně to lechtá. Obelik si nezdržuj, víš, že těsně spěcháme. Tak bojuj. Jak račte. Kam se cpeš, mrňousi? Jak to s ním mluvíš, ty gorilo? S tebou se nebavím, meloune. Počkej na mě, potřebuju se osvěžit. Koukni se, jak skočím krásnýho lomeňáka. Vyschlo to, Asterixy. Pojď už, Obelixy, pořád. To bude nějaká porucha. Jak to držíš, osle? Chcete se tedy stát gladiátory? To je skvělé. Svěřím vás do rukou nejzuřivějších trenérů. Tak je, pak je máme. Chceme se stát gladiátory. Nauč nás to, Bryse Rádie. Gladiátoři, tihle dva jsou tu noví. Doufám, že jim ukážete, co a jak. Konec, Šmitec, Šlus. Loučím se s tebou. Kam jdeš? Půjdu radši prodávat preclíky.